ale ještě nikdo nám neuhádl hádanku. Jo, je musička, ale my musíme jít do školy. Jo, je to divný, ale mám tady třeba takovýhle obmalován, který musím obtáhnout, tomu se budete vidět. Obtáhnout a vybarvit. Takže já jsem vybral poslepu jáky, takže chvilku vydržíme. Tak, jdeme si vybrat poslepu jáky 2. Teď. Hustý, ten jdeme teď obtáhnout, přímo teď. Už to máme obtáhlý, Líní jsou, ty bolestní židle se zvednou. A teď jdeme ho vybarvit. Tak, teď to máme, teď už to zaezřebeme, tady budeme jmen a vystříhneme podle tady těch čárek. Tak jdeme to. Tak, teď jsme to zaezřebali a teď tu jen uděláme šmik, šmik, jdeme to. Mám to. Takhle můžeme skládat, já vám to jdu ukázat. Začnu teď, já vám to hned. Po 100 letech jsem to dala, na začátku jsme úplně háj. Fakt, že jo, já úplně. Ono to nepůjde, takže já to nebudu vědět. Houby. Mám to. A ještě nahoru úplně tu jménovku dám. Je to muchumorka červená sňaní. Je to muchumorka červená. Je to muchumorka. Já tomu říkám muchumurka, ale je to muchumurka. Tak to bylo všechno. Mám první skládačku, to jsem happy. A zítra budu pokračovat, tak ahoj. Já přesrandu. Ale fakt zítra budu pokračovat dalším. Takže já už mám i jako veverku, jo. No, co, veverka? Normální veverka. Teď mi upadla izolepa. Vydrž se. Tak to je pro dnešek všechno. První skládačka udělaná. Jenom si to namalujte, opište, nevím, vytiskněte. Tak tady se loučí Lena.